Haló, je tu někdo? Hasiči, je tu někdo? Kluci, první proud tady za Danem a z druhé strany půjde druhý, jo? Takže musíte co nejblíž a jděte dovnitř, když tak. Jděte ten proud z druhé strany, ať můžou vlézt dovnitř i tady odsaď, jo? Řekni kluku, jestli by nám sem podali jedřík, ten Glenku. Jo, tady ty hromady venku a vevnitř jsou taky prolejte pořádně.